Krásný večer všem fanouškům kosmonautiky. Zdraví vás Dušan Majer už u 25. vydání pořadu Týden v kosmonautice. Je to opravdu neuvěřitelné, jak ten čas letí. Máme za sebou už 24 týdnů v kosmonautice a tohle je 25. Je to takové malé jubileum a na konci vás čeká takový malý dáreček. Přičemž, abych nepředbíhal, tak jako vždycky platí, že tenhle pořád je vysílaný živě, vždycky mm, v neděli, večer, začínali jsme původně v 6 večer. Pak jsme to posunuli na sedmou večer, přičemž ten přímý přenos je určený pro podporovatele našeho YouTube kanálu. Pro lidi, kteří posílají pravidelně každý měsíc 5 euro na, pro, na portál Hero Hero. Hero Hero si z každého daru nechává půl eura a 4,5 a eura jde do mé kapsy. Přičemž připomínám, na přelomu června a července jsem opustil Fameplay a teď už tedy je tento kanál jen a pouze pode mnou. To znamená právě tito lidé plus ti, kteří posílají dary přes superdíky na YouTube, tak mohou za to, že může tento kanál pokračovat a já jim za to hrozně moc děkuju. Ostatně jako takové poděkování podporovatelům celý projekt Týdne v kosmonautice vznikl. Ten pořád bude mít jako obvykle dvě části. V té první zrekapituluju události, které přinesl týden v kosmonautice, jak už název napovídá. Budeme se zaměřovat hlavně na ty nestartovní události, protože těch startů tentokrát nebylo mnoho. K tomu se dostanu za chviličku. Z této první části, jakmile skončí přímý přenos, tak Výjde nebo vyseknu právě tuhle první část vydám ji jako samostatné video, aby se všichni zájemci o informace z kosmonautiky k ním dostali bez omezení. Takže to video si myslím, že by mohlo vyjít dneska po 9. hodině večer, ale samozřejmě nemohu to slíbit, záleží, jak pojede internet a tak dále. Každopádně, během přímého přenosu. Jakmile skončí tahle první část, tak bude následovat část druhá, která bude zahrnovat odpovědi na dotazy, které podporovatelé v průběhu přímého přenosu napíší do chatu. A takové malé lákadlo, protože je to 25. díl týdne v kosmonautice a zároveň kanál Svět kosmonautiky slaví narozeniny, k čemuž se dostanu na konci, tak právě tím překvapením bude, že tady dneska budu mít hosta. Nebudu tady tedy na ty dotazy sám, ale eh, po druhé v historii týdne v kosmonautice tady bude host a myslím si, že můžu to prozradit, bude to Michal Václavík z České kosmické kanceláře. Přičemž, tak jako vždycky platí, že ta druhá část, tedy odpovědi na dotazy z četu, zůstane pouze pro podporovatele. Přijde mi to jako taková mm, férová. Mm, Vyrovnanost, rovnováha, aby podporovatelé měli něco navíc, ale zároveň, aby, abych úplně neomezoval ty neplatící, ty, kteří jsou z většiny diváky, kteří sledují naše videa, a i jim patří velký dík, samozřejmě, ale chci taky dát něco jako bonus právě těm podporovatelům. Tak. Dost už bylo povídání. Pojďme se podívat na jediný orbitální start, který přinesl 29. týden roku 2024, to znamená, bavíme se o období mezi 15. a 21. červencem. Jak můžete sami vidět, tento start byl čínský. Startovalo se z kosmodromu Tchai-1. Ten start proběhl 19. července v 5.03 našeho času a v akci byla raketa Dlouhý pochod 4B. A co se jejího nákladu týče, tak ten si můžeme popsat právě díky příspěvku Michala Václavíka, který tady uvedl, že nákladem byla už pátá družice Kaufen 1 pardon, 11. Je to družice, která slouží k pozorování zemského povrchu, přičemž není sama startuje, nebo respektive tahle ta vypuštěná družice se přidá k těm už dříve vypuštěným. No a věřte tomu nebo ne, tohle byl jediný start mířící na oběžnou dráhu, který v tomto týdnu proběhl. Pochopitelně souvisí to s tím, že Falcony 9 jsou momentálně uzemněné a nemohou startovat, ale já vždycky říkám, že nejen starty raket živ je fanoušek kosmonautiky a proto, jak sami vidíte, mám tady připraveno hned několik témat, která stojí za pozornost. Začneme trochu smutně, protože tenhle krasavec, americký rover Viper, měl vyrazit k měsíci, ale nevyrazí. Bohužel, dostihla ho, řekněme, série problémů, které souvisely s rozpočtem a také s jeho harmonogramem. Od původně měl vyrazit k měsíci už v loni na podzim, ale tehdy se to nestíhalo, tak nás se řekla OK, dáme vám rok navíc, poletíte na podzim roku 2024 jenomže to se taky nestíhalo a tím pádem ta připravenost ke startu sklouzla až na září roku 2025. Úplně stejně se odkládala i připravenost lunárního lendru Griffin, který měl tohle vozítko Dopravit na povrch měsíce, přičemž lunární Lander Griffin připravuje společnost Astrobotic. To je ta, která letos v lednu chtěla poslat k měsíci lunární Lander Peregrin, ale bohužel ani ten Lander neopustil oběžnou dráhu Země. Každopádně, Griffin je větší a měl dopravit tohle vozítko do okolí jižního pólu měsíce, kde by právě Viper prováděl. Odběry vzorku pomocí vrtáku, poté by přímo na palubě prováděli jejich analýzu a primárně by hledal stopy vodního ledu, případně nějakých dalších zdrojů, které se v budoucnu mohou hodit pilotovaným misím. To, do jakých problémů se ta mise dostala, se týká především financí. Protože ten projekt se začal tak intenzivně prodražovat, že začal ohrožovat existenci i dalších misí z programu CLPS, který NASA připravila právě pro průzkum měsíce. No a tak NASA si jej nechala udělat hodnocení a ve chvíli, kdy si to dala všechno dohromady, tak jim vyšlo, že jediné, byť nepopulární rozhodnutí, které přichází v úvahu, je tu misi zrušit. Takže bohužel NASA oznámila, že projekt Landru e, Viper končí. Nabídla e, prakticky, no, nemůžu říct stoprocentně, ale z větší části dokončený rover k dispozici svým partnerům, tedy ostatním kosmickým agenturám, ale třeba i nějaké soukromé firmě. Čas mají ještě zhruba tak dva týdny, asi. No a pokud se nikdo ne neprojeví zájem, tak ten rover bude rozebrán aby se minimalizovalo ten čas nebo ztráta toho času a know-how, které byly investovány právě do vývoje toho hardwaru. Tak NASA slibuje, že vědecké přístroje i některé palubní systémy budou využity na příštích misích, které vyrazí k Měsíci. Je to škoda ale bohužel takto v kosmonautice taky někdy chodí. Neříkám, že je to úplně běžné, ale stává se to. NASA evidentně už nechce opakovat scénář, který se v jedné fázi vývoje stál teleskopu Jamesa Webba. Ten totiž začal požírat prostředky pro ostatní mise a NASA už to nechce opakovat a navíc i když je lander, ne, pardon, rover Viper velmi důležitý, tak svým vědeckým významem nemůže konkurovat teleskopu Jamesa Weba. To znamená, bylo potřeba udělat tohleto nepopulární, ale zřejmě nevyhnutelné rozhodnutí. Takže tenhle ten uh, rover k měsíci nepoletí. Co se týče Landru Griffin, tak ten pravděpodobně poletí sám. Možná v příštím roce, velmi pravděpodobně na Falconu Heavy, ale ten start už bude bez vozítka. Zároveň je to trošičku výhoda pro firmu Astrobotic, že se nebudou muset tolik stresovat a budou moci demonstrovat fungování svého v podstatě zbrusu nového lunárního landru. Další téma, které už je pozitivnější, se týká příprav rakety SLS na pilotovanou testovací misi Artemis 2 protože z Michoud Assembly Facility u New Orleans byla vyvezena tahle ta nádherná technika 65 metrů dlouhý centrální stupeň rakety SLS, který měří na průměr 8,5 metru. To znamená, že je jenom ochlup menší než Super Heavy od SpaceX. Připomínám, že Super Heavy měří na výšku 70 metrů a průměr těla 9 metrů. Tady máte délku 65 metrů, tedy o 5 metrů méně a průměr je o půl metru menší. Ale i tak je to úctyhodný kolos. Tahle ta eh, raketa, ten stupeň, je určen, jak jsem říkal, pro pilotovanou testovací misi Artemis 2, Stupeň byl naložen do člunu Pegasus. Zkontroloval jsem si, že to mám stlumené, nebojte se. Tady se můžete podívat na zrychlené záběry z vývozu, z montážní haly. Právě na Michoud Assembly Facility byl ten stupeň svařen, byly tam připraveny nádrže, ty pak byly svařeny dohromady, byla aplikována vrstva pěnové tepelné izolace, došlo k připojení čtyř raketových motorů RS-25, které při startu poženou tenhle kolos k obloze. Mimochodem ty čtyři motory RS25 vytváří při startu pouze jednu čtvrtinu celkového tahu. O ten zbytek se strají dva pomocné stupně na tuhé pohoné látky. My se teď podíváme ještě na video, které bylo pořízeno z dronu a zachycuje právě uložení centrálního stupně do člunu Pegasus. A musím teda říct, že NASA to načasovala velmi dobře, protože v podstatě došlo k tomu v den, kdy jsme si připomínali 25, Pardon, 55. výročí startu legendární mise Apollo 11. A mise Artemis 2 je po víc než půl století prvním, první misí, při které se lidé opět podívají k měsíci. Takže myslím si, že je to velmi symbolické. Dokonce dva členové posádky, myslím, že to byl Reed Weissman a Jeremy Hansen, se byli podívat přímo na Michoud Assembly Facility, aby viděli, jak probíhá nakládání toho stupně na člun Pegasus. Tady ještě pár fotografií z toho, jak člun vyplul na volné moře. Společnost mu dělali dvě, dvě doprovodná plavidla Bosco a Kaitlin Olivia, no a jakmile jej dostali na volné moře, tak už jej nechali samostatně plout. Samozřejmě, jakmile se člun přiblíží k Floridě, tam bude vyložen člun, teda stupeň přejede do montážní haly VAB, no a tomu se budeme věnovat zase v nějakých příštích videích, ať už týden v kosmonautice, anebo ve smírné zprávy. No a já už jsem tady říkal, že ten přesun stupně na člun Pegasus proběhl v rámci 55. výročí startu mise Apollo 11. Samozřejmě náš pořad se věnuje aktualitám, to znamená nezabředáváme až tak moc do historie, ovšem Apollo 11 bylo bezkonkurenčně největší událostí v celé historii kosmonautiky. Do dneška nebylo svým významem a rozsahem překonáno, takže sluší se připomenout, že je to 55 let od chvíle, kdy lidé poprvé stanuli na jiném kosmickém tělese. Sluší se připomínat si to, protože tohle bylo skutečně naprosto neuvěřitelné. Klobouk dolů před všemi, kteří se na tomhle úžasném úspěchu techniky podíleli. Tak, uh, co se týče dalších událostí, tak se podíváme z měsíce na Mars. Tohle je... Uh, kanál nebo korito, chcete-li, Gedis Valis. Nachází se na úpatí vysoké hory Mount Sharp nebo Aeolis Mons, chcete-li, záleží, jestli preferujete ten mezinárodní nebo americký název. Každopádně je to ta obrovská hora, která se tyčí uprostřed kráteru Gale, do kterého v roce 2012 přistálo vozítko Curiosity a do dneška Funguje až snaží se postupně šplhat vzhůru, protože v tom kráteru bylo kdysi jezero. No, a čím výše kuriozity vyjede, tak tím může studovat jiné vrstvy hornin, které se tam ukládaly třeba v různých e, geologických obdobích podle toho, jak se měnila hladina jezera. No a zrovna tenhle ten mm, kanion nebo korito Gedis Valis tak e, bylo zřejmě formováno nějakými povodněmi, ale zřejmě tam docházelo i k sesuvům sutí, které postupně vytvořily právě tento vzhled. Rover Curiosity se tady zdržel a pořídil tady třeba tohle nádherné panorama, které je nahrané na YouTube, můžete se tam takhle nádherně rozhlížet, dokonce tam můžete i zoomovat, takže opravdu myslím si, že pokud je někdo hračička a rád si hraje a rád se rozhlíží a má pocit, že je na Marsu, tak si myslím, že tady ho to bude bavit. No, každopádně, vědce na fotografiích zaujali tyto světlé kameny, kterých je tady opravdu hodně. A rozhodli se, že jednak tady provedou vrtání, to je tenhle ten celkově už 1,40. vrt, provedený e, vozítkem Curiosity, ale taky se rozhodli, že jeden z těch kamenů zkusí přejet kolem roveru. A takhle to dopadlo. My si to ukážeme ještě v trošičku větším detailu. Tohle je to, co zbylo z toho kamene poté, co přes něj vozítko Curiosity přejelo. Kámen prasknul, rozdrolil se a ukázalo se, že jeho útroby obsahují čistou síru. A to je něco nového. To je něco, co zatím na Marsu ještě nikdy nebylo pozorováno. Ano, už dříve byly na Marsu zaznamenány nějaké sírné sloučeniny. To znamená, chemikálie v jejich molekulách je atom síry. Nebo klidně i více atomů síry. Ale aby byla objevena čistá síra, to tady ještě na Marzu nebylo. A právě pro vědce je to velice zajímavý objev, protože mohou lépe studovat historii Marsu. Zatím je teda otázka, jak se to tam dostalo. Protože k tomu, aby vznikla čistá síra, tak k tomu jsou potřeba poměrně specifické podmínky. A ty podmínky nej, nejsou podle vědců ve shodě s tím, jak tahle ta oblast, Vallis vznikla. To znamená, nabízí se možnost, že ten kámen nebo ty kameny, protože se předpokládá, že velmi podobné složení budou mít i ty ostatní světlé kameny, které jsme si ukazovali v té oblasti, tak, že třeba nemuseli vzniknout tam, kde je teď Curiosity objevil. Mohli vzniknout klidně na vyšších pozicích hory Mount Sharp a v průběhu věků je buď to povodně, anebo se suvy suti snesly do nižších poloh, kde je teď kuriozity objevila mezi různými sedimenty a dalšími e, nánosy. Takže je vidět, že i když to vozítko je na Marzu teď už skoro 12 let, tak pořád je co objevovat. A je to taky krásná ukázka toho e, to, kolumbovského objevování že nikdy nemáte nic jistého. A v tom je právě věda krásná, že vždycky dokáže objevit něco, co tady třeba ještě nebylo. A že Mars už před Curiosity zkoumala celá řada vozítek, celá řada stacionárních sond, tak takovýhle objev je skutečně historický, protože to tady ještě nebylo. No, pojďme dál, protože SpaceX provedla statický zážeh rakety Super Heavy B12, která má se zúčastnit pátého integrovaného letu společně se Starship S-30. Ten statický zážeh proběhl 15. července. SpaceX později oznámila, že zážeh trval tak dlouho, jak měl. To znamená, byl plnohodnotný, No a teď samozřejmě se budou vyhodnocovat data naměřená během toho zážehu. Jinak připomínám, tahle Super Heavy B12 by měla být první, která, u které se SpaceX pokusí o její záchyt pomocí ramen systému Mechazila. A dámy a pánové, tohle je naprosto úžasná fotka, se kterou se SpaceX pochlubila na sociální síti X alias Twitter, myslím si, že spousta lidí v tuhle chvíli našlo nové pozadí na mobil, protože skutečně tohle se hned tak nevidí. Už jsme viděli dost fotek ze statických zážehů Super heavy i Starship, ale podle mého názoru tahle je nejkvalitnější, nejostřejší, nejlépe nasvícená, zkrátka a dobře, tohle se povedlo. Jsou tady i další fotografie, které zachycují statický zážek z různých úhlů pohledu. Samozřejmě SpaceX to fotí z dronu, nikdo jiný nemůže kolem rampy létat s dronem. Tady to je v podstatě ten pohled, ze kterého jsme viděli před tímto video. Jenomže Super Heavy B12 se na startovní rampě moc dlouho nezdržela, Opustila startovní rampu, vrátila se zpátky do montážní oblasti a když se vrátí na startovní rampu, zatím není jisté. Ne, nemyslím si, že by to bylo kvůli tomu, že by tam byla nějaká závada, která by byla potřeba opravit, ale minimálně SpaceX bude mít k dispozici Super Heavy v montážní oblasti pro případ, že by bylo potřeba na některém motoru něco vyladit. To samozřejmě napoví ta data ze statického zážehu. Případně bude možné třeba i nějaký motor vyměnit, pokud by se ukázalo, že nefunguje tak, jak by měl. Kdy se dočkáme pátého integrovaného letu, to je velmi častá otázka, bohužel na ní zatím nikdo nezná odpověď. Spekuluje se o tom, že bychom se mohli dočkat snad v průběhu srpna. Tak se nechme překvapit, snad to všechno klapne. Tady se můžete podívat, my jsme si v podstatě minulý týden ukazovali, jak probíhá stavba nové obslužné věže na základně Starbase. Vidíte, tam v pozadí je ta první. No a minulý týden jsme si říkali, že byl umístěn na své místo první segment obslužné věže. Tak to vidíte. Týden se s týdnem sešel a ne, že bychom si říkali, že tam byl umístěný druhý segment. Ne, oni tam rovnou umístili jak druhý, tak i třetí. A právě instalaci toho třetího můžeme teď sledovat. Bylo to trošičku rychlejší, než se čekalo, ale nečekejme, že budou ty další segmenty růst stejným divokým tempem. Je mnohem pravděpodobnější, že teď pracovníci na chviličku. Přeruší instalaci nových segmentů, protože budou muset věnovat pozornost infrastruktuře, jako je třeba příprava výtahů a tak podobně. Ale rozhodně to, že za týden dokázali usadit dva tyhle prefabrikované segmenty, je více než úctyhodné. Jinak ta nová rampa bude asi o 20 metrů vyšší než ta první, protože v příštích letech má Super Heavy i Starship o pár metrů narůst. A tahle ta rampa už na to bude připravená. Tady ještě jedna nádherná fotka z právě instalace třetího segmentu, druhé obslužné věže na základně Starbase v Texasu. A tohle asi poznáváte, no jasně. Tohle je základ, v podstatě takový nosník, nosná konstrukce, která ponese ramena chopsticks. Právě pro tuhle tu druhou věž. Působí to majestátně, když si uvědomíte, jak velké jsou tyhle tahače, a teď si představte, že zatím je takováhle uh, velká konstrukce, takovýhle kolos, tak to skutečně uh, vypadá, vypadá hodně dobře. No a u SpaceX ještě zůstaneme? To, že. Uh, NASA udělila téhle firmě kontrakt na deorbitaci Mezinárodní kosmické stanice. To už bylo oznámeno před několika týdny, ale tenhle týden proběhla tisková konference, na které NASA oznámila, jak bude ten deorbitační stroj vypadat. A tohle je jeho vizualizace. Bude odvozený od kosmické lodě Dragon 2, tedy od té nákladní. Co se týče samotné kabiny, tak ta by měla být téměř identická. A dokonce si myslím, že jsem zaznamenal informaci, že půjde o kabinu, která předtím bude létat k Mezinárodní kosmické stanici v rámci normálních zásobovacích misí. Prostě jednu z nich vyberou a použijí ji právě tady na tom zařízení. SpaceX mimochodem upřesnila, že to bude. Jednorázová zakázka a nepočítá s tím, že by technologie právě pro toto zařízení uplatnila někdy v budoucnu. To hlavní, čím se bude to deorbitační zařízení lišit od klasického Dragonu, nebo respektive Dragonu 2, tak je trunk, tedy ten, my běžně říkáme, nehermetizovaný nákladový prostor, ale tady bude prodloužený, dostane fotovoltaické panely navíc a bude tady, myslím, že okolo 40 motorů, které zajistí právě navedení ISS řízeně do atmosféry nad Tichým oceánem. Mělo by k tomu dojít někdy kolem roku 2030, přičemž SpaceX tohle zařízení postaví a předá ho NASA. To znamená, SpaceX nebude zodpovědná za Stažení ISS do atmosféry, to bude e, mít na starost NASA, která přijme za ten stroj zodpovědnost. Pochopitelně bude tam také e, přejímkové řízení, aby se posoudilo, jestli to zařízení opravdu splňuje všechny požadavky, které NASA má, a teprve až poté jej agentura od SpaceX převezme. Tak Michal tady ještě uvádí informace, že ta hmotnost bude vyšší než 30 tun. Samozřejmě, velkou část budou tvořit právě pohoné látky, které budou muset zbrzdit celý orbitální komplex. Připomínám, ISS váží přes 400 tun, a bude potřeba zpomalit o nějakých 57 metrů za sekundu. Pro lepší představu, když se provádí takové ty běžné zážehy pro naopak zvýšení oběžné dráhy, což dělají třeba lodě Progress, tak tam se pohybujeme někde kolem jednoho metru za sekundu. Tohle bude skoro 60x vyšší změna rychlosti. Takže vidíte sami, že toho paliva bude potřeba opravdu hodně. A to je jenom taková poznámka pro ty, kteří spekulovali nad tím, jestli by nešlo ISS poslat třeba k měsíci nebo na nějakou vyšší oběžnou dráhu. Uvědomte si, jak složité je jenom udělit té lodi změnu rychlosti o 57 metrů za sekundu, jenom abyste ji šťouchli do atmosféry. Tady, pokud byste to chtěli poslat na nějakou takovou vyšší dráhu, tak je to řádově více. Bohužel nebeská mechanika je v tomto směru neúprostná. No, u SpaceX ještě zůstaneme, protože bylo trošičku nejasno ohledně toho, jak to bude s Falcony. My jsme si minule říkali, že jelikož měl Falcon nehodu, protože mu selhal motor na horním stupni, tak to musí FAA vyšetřit, Federální letecký úřad, FAA, a dokud se úřad neseznámí s vyšetřovací zprávou od SpaceX, která bude obnášet, kde byl problém a jak to chce SpaceX řešit do budoucna, tak nemohou Falcony startovat. No, to platilo minulý týden. SpaceX nelenila a obrátila se na Federální letecký úřad a požádala jej, aby posoudil, jestli při té nehodě došlo nebo nedošlo k ohrožení bezpečnosti veřejnosti. No a SpaceX říká federální úřade: Pokud naznáš, že veřejnost ohrožena nebyla, tak bys nám mohl povolit. Že my budeme dělat vyšetřování té nehody, ale zároveň budeme s těmi Falcony dál startovat. A FAA se k tomu tak nějak jako úplně nevyjádřila. Tady je mimochodem jejich odpověď, kterou dostal portál NASA Spaceflight, zkrátka NSF, no a všichni čekali, jak to bude dál. A teď si představte, že do tohohle vám na volné moře vypluje nejenom přistávací plošina, ale i loď Bob, která běžně loví aerodynamické kryty z vody. A SpaceX začala naznačovat, že by mohla odstartovat na misi Starlink 10,4. Ona ne, že by to přímo říkala, ale minimálně z hlediska uzavírek, z hlediska připravenosti, ostatně oslovila i federální komunikační úřad, který vždycky musí posvětit komunikační frekvence pro takové starty, tak se začalo zdát, že možná Falcon 9 odstartuje už v pátek. Pak se nic nedělo, tak se to posunulo o jeden den, na sobotu ráno. Zase nic, tak neděle ráno. Ani dneska nic naletělo, tak pak se to posunulo nějak na úterý, středu. Každopádně byla to taková hra kočky s myší, podle mého názoru, kdy SpaceX čekala, že jim federální letecký úřad povolí startovat ještě než dokončí vyšetřování, ale nakonec všechny naděje padly, protože plošina Shortfall of Gravitas i loď Bob se vrátili po pár dnech zpátky do přístavu Port Canaveral a kdy vyplují, to v tuhle chvíli není jasné. Takže několik dní jsme mohli žít v takové plané naději, že by ta pauza ve startech raket Falcon možná nemusela být tak dlouhá, jak se původně zdálo, ale v tuhle chvíli zase začínám podléhat tomu původnímu, neříkám úplně skeptickému názoru, ale realistickému, tomu názoru, se kterým jsem byl už tak nějak smířený, a sice, že to vyšetřování bude probíhat naprosto standardně. To znamená, vyšetří se, kde byl problém, SpaceX určí, eh, jak tomu do příště zabránit, no a až to bude všechno hotové, tak s tou zprávou seznámí Federální letecký úřad a ten poté vydá povolení. Možná se mýlím, možná FAA udělá výjimku, ale v tuhle chvíli tomu moc nevěřím. Každopádně SpaceX chtěla odstartovat asi jakmile by dostala to povolení, tak by řekli, fajn máme povolení a třeba za půl hodiny letíme. Bohužel, to už teď tak nevypadá. Ještě jedna zpráva. Michal Václavík tady přináší zprávu, že na konci srpna bychom se mohli dočkat premiérového startu nové čínské rakety Dlouhý pochod 12, která by měla dopravit okolo 10 tun nákladu na nízkou oběžnou dráhu. Tady můžete vidět raketové motory YF100K. Jsou to raketové motory na kapálný kyslík a letecký petrolej. Několik fotografií od mise Polaris Dawn, to je mimochodem ta amatérská mise, v uvozovkách amatérská, ono to slovo amatérská, neznamená to žádnou urážku, prostě to nejsou profesionální kosmonauti. Není jisté, kdy odstartují, protože Falcony jsou uzemněné, původně se hovořilo o přelomu července a srpna, to už se teda nestihne, ale Posádka nezahálí a provádí zkoušky svých skafandrů i těch, které využijí k výstupům nebo respektive výstupu do volného kosmického prostoru. Na palubě budou čtyři lidé, do volného prostoru vystoupí dva z nich, přičemž Crew Dragon nemá přetlako, nebo přechodovou kabinu, to znamená, musí se otlakovat celá kabina. Proto budou si skafandry muset obléct všichni čtyři členové posádky. Ještě několik fotografií právě lidí, kteří vyrazí na misi Polaris Dawn. Kdy to bude, zatím nevíme, ale tyhle fotografie ukazují, že jejich výcvik stále probíhá. Tori Bruno, šéf společnosti United Launch Alliance, se pochlubil touhle fotografií, na které vidíme v podstatě centrální stupeň rakety Vulkan, která by měla vyrazit na misi USSF 106. Bude to první mise rakety Vulkan, která nebude testovací, nebude certifikační, ale první ostrá. Připomínám, ta první proběhla letos v lednu. Vulkan vynesl právě lunární lander Peregrin od firmy Astrobotic. Lunární lander selhal, ale raketa si vedla skvěle, v rámci druhé certifikační mise měl původně letět mini raketoplán Dream Chaser, ale ten nestíhá start v září, a proto bylo rozhodnuto o tom, že místo něj na tu druhou certifikační misi poletí nějaká hmotnostní maketa. A až bude mít United Launch Alliance dva úspěšné starty raket Vulkan za sebou, tedy, tedy ty dvě certifikační mise, tak bude moci vynášet mise národní bezpečnosti. No a to je právě první z nich, bude USSF 106. Když už jsme u ostatních soukromých společností, tak tohle je video od firmy Blue Origin, protože oni chystají raketu New Glenn, která by mohla poprvé startovat už letos na podzim a ona má mít znovu použitelný první stupeň, který má přistávat motoricky. To znamená, že potřebujete nějaké nožičky, na které dosedne. A společnost Blue Origin se pochlubila tímhle videem, které ukazuje, jak by ten proces vyklápění měl probíhat. Ano, vypadá to složitě, a ono to nejenom vypadá složitě, ono to i složité je. Vyklopit nohy ze složeného stavu, bezpečně je zaaretovat, a aby to vyšlo na všech, není úplně jednoduché. Ale minimálně tahle zkouška ukazuje, že Blue Origin pokračují v přípravách na svou premiérovou misi. Jestli už v jejím rámci proběhne pokus o přistání prvního stupně, zatím nebylo oficiálně potvrzeno, ale já si myslím, že klidně New Glenn může létat zpočátku bez znovu použitelnosti a to přistávání se může zavést až později. Ostatně stejně to dělali i Falcony 9. Uh, Z kontrolu si, že mám stlumeno? Ano. Uh, video od společnosti Firefly Aerospace, které zachycuje statický zážeh raketového motoru Miranda. Ale ten raketový motor spaluje kapalný kyslík a letecký petrolej a měl by pohánět z brusu novou verzi raket Antares. Připomínám, tyhle rakety od firmy Northrop Grumman slouží k vynášení kosmických lodí Cygnus, které zásobují mezinárodní kosmickou stanici. Tyhle rakety používaly na prvním stupni ruské raketové motory a zároveň se první stupně těchto raket vyráběly na Ukrajině v závodech Južmaš a Južnoje, přičemž ty závody byly při ruské invazi poškozeny. Protože pochopitelně nevyráběly pouze kosmickou, ale i vojenskou techniku. To znamená, že to byly strategické cíle a o rozsahu poškození není mnoho informací. To znamená, jak motory, tak i, cent, tak i první stupeň raket, raket Antares byly nepoužitelné. To znamená, firma Northrop Grumman oznámila, že vyvine z brusu nový první stupeň, který budou pohánět právě raketové motory Miranda od Firefly Aerospace. No a ten první start by možná mohl proběhnout v příštím roce. Do té doby bude vynášení kosmických lodí Signus obstarávat SpaceX pomocí raket Falcon 9, ale ty jsou v současné době uzemněné. Jinak víc záběru nečekejte, ten záběr je nezměněný. No a tady se můžete dočíst, že motor Miranda zvládl 206 sekund chodu. To znamená, že hořel tak dlouho, jak má pracovat v rámci běžné mise. No, a už se blížíme k úplnému konci, a já si nemohu odpustit, když už máme závěr týdne v kosmonautice, tak dát si sem jednu novinku spojenou s naším kanálem Svět kosmonautiky. Protože 17. července jsme oslavili první narozeniny. Svět kosmonautiky vznikl tehdy ještě pod křídly internetové televize FamePlay, aby zlepšil finanční situaci balíku videí, který jsem pro ně tvořil. V současné době, kdy už jsem FamePlay opustil, tak mi tenhle kanál zůstal, kolegové, nebo teď už teda ex-kolegové mi ho nechali, stejně tak i Hero Hero. A právě to, že se tam rozjela tehdy monetizace, která nedokázala dostat ten pořád celkově do černých čísel, tak je v tuhle chvíli strašně důležité, protože mám zdroj příjmu a můžu dělat to, co mě baví. Já samozřejmě spolupracuji s Vězdárnou a Planetáriem Brno, ale. Jelikož mám svět kosmonautiky a Hero Hero, tak mi na hvězdárně stačí jenom v úzovkách poloviční úvazek. Kdybych neměl svět kosmonautiky a Hero Hero, tak bych musel do Brna jezdit mnohem častěji, což by nedávalo smysl ekonomicky ani časově. Takže moc děkuju za to, že jsou tady lidé, kteří podporují chod světa kosmonautiky, ať už přes Hero Hero, pravidelnými příspěvky, anebo přes super díky tady na YouTube. On si teda YouTube nechává z těch darů docela dost, ale je to rozhodně velice příjemné. Takže děkuji vám všem, ať už volíte kteroukoliv z těchto forem podpory. No já jsem včera ano, jsem hlava děravá, zapomněl jsem, měl jsem to vydat už 17. července, ale to jsem zapomněl, protože 17. července vyšlo na tomhle kanále první video, tak včera se spožděním tří dnů jsem vydal tento příspěvek, který rekapituluje, co se nám za ten první rok existence světa kosmonautiky podařilo. A jsou tady třeba i nějaké statistiky, Malu se blížíme k milionu zhlédnutí, což je nádherné číslo. A pokud by vás třeba zajímalo, jak je to s diváky z různých států nebo různých měst, jak je to s jejich věkem, nebo že třeba 95 diváků našeho kanálu jsou muži, tak můžete se podívat. Mimochodem, tenhle ten obrázek to je umělá inteligence. Ale tu fotku dortu jsem stáhnul z internetu a pak jsem řekl umělé inteligenci, ať jsem přidělá raketu, to, tohle je raketa podle umělé inteligence a tohle, já jsem tady neřekl raketa, tady jsem řekl kosmická loď. Dobře, zkusil jsem sonda, pořád to vypadalo jako raketa, tak jsem si řekl pal to čert, nechal jsem tam obrázek. Každopádně, proč to říkám, moc vám všem děkuju. Moc děkuju celé komunitě, která vznikla kolem kanálu Svět kosmonautiky. Mám z toho obrovskou radost a děkuju. Upřímně děkuju vám všem. A teď je úplně jedno, jestli podporujete Hero Hero, posíláte super díky nebo neposíláte nic, to je úplně jedno. Já si strašně vážím té komunity, protože ti lidé, kteří ta videa sledují, píší komentáře, tak je to krásný pocit vidět, že jsou tady desítky, stovky, prakticky tisíce lidí, kteří mají zájem o novinky z kosmonautiky a já mám velkou radost, že vám ty novinky můžu přinášet. Takže děkuji vám za nádherný první rok a myslím si, že není lepší e, zakončení tohle 25. tedy takového na čtvrt jubilejního dílu, než popřát našemu kanálu a naší komunitě to nejlepší do druhého roku a i samozřejmě dalších let. Takže dámy a pánové, já bych vám chtěl velice poděkovat, že jste sledovali týden v kosmonautice. E, přímý přenos bude ještě pokračovat pro podporovatele e, ta veřejná část pomaličku končí. Připomínám, že dneska bude hostem té odpovědní části Michal Václavík z České kosmické kanceláře. Každopádně první část, ze které vzniklo veřejně dostupné video, se chýlí ke konci. Abych vám chtěl ještě jednou moc poděkovat za to, že jste tu byli. No a u nějakého dalšího pořadu, ať už to bude týden v kosmonautice, který mimochodem vyjde příští týden 28. července, aby jsme si shodnuli 30. týden roku 2024, anebo u vesmírných zpráv, mějte se hezky a zase někdy naslyšenou.